jednu dívku, tam má dukáty, má dukáty. Hezký dobrý den, přeji vám všem divákům televize Barrandov. Já se omlouvám, já se malinko rozcvičuji hned v úvodu, protože dneska vyrážíme na návštěvu ke světové operní pěvkyni, mezzosopranistce. A představte si, že mi slíbila, že mi dá takové malé hlasové cvičení a dokonce i zjistí, když ona je ta mezzosopranistka, co jsem teda vlastně já. No a kromě toho, že je úžasná zpěvačka, je i vynikající kuchařka, takže já jdu na lačno. Můžem dál? Tady takhle to rostlo, tady je třeba Klaus, to je to nejvyšší, 33. a já jsem teda počkej. Promiň, k tobě se chodí měřit Klaus, jak je velký. To byl ten Mozart, jak si lidi chodili kupovat tu paní, co zpívá Mozarta ve vaně. Oni se mě totiž doma lidi u nás na vesnici furt smáli, že moje maminka mi ukradla cikárm z vozu a když jsem našla tuhle fotku, tak jsem pochopila, že měli pravdu. No, a pokud se nemýlím, tak jsme tady správně. Na schránce žádné jméno, na zvonku žádné jméno, to znamená, že tady bydlí velká hvězda. Zkusíme zazvonit. Haló, můžu dál? Můžem dál? Bydlí tady hvězda, protože má odpojený zvonek. Zkusíme, je otevřeno. Je otevřeno, zkusíme zabouchat. Haló, můžu dál? Jo! Takhle vchází Carmen, takhle ano. Jsem si to představoval. Dobrý den, vítám vás tady. Dámy a pánové. Já jsem tak ráda, že jsi přišel. Čau. Zdravím. Děkujeme za vlídné přijetí. Dagmar Pecková v celé své kráse, takhle si to představuju. Hvězda vstane a odskočila si jen tak od plotny. Od plotny jsem si odskočila. Můžem dál? Uklidila jsem v přízemí, do ano. Prvního patra nesmíte, jinak se můžete pohybovat volně. U tebe mi bude bohatě stačit první patro. Dobře. Pojďte dál. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý dál. Den. Hele, ty to tady máš hezký. Já vím. To je pěkný. Dobrý den. Hele, co to je za prcka? Ahoj. Ahoj, jak se jmenuje? To je náš Čokolíno, malej. A jak se jmenuje Čokolíno? Šipsu. Kousneš mě? Jak se jmenuje správně Čokolíno? Čokolíno jako čokoláda. On když byl malej, tak byl tmavě hnědej, tak jsem mu dala jméno Čokoláda. Nazdar Čokoládo, ahoj Čokoládo. A on nám takhle trošku do espressa nám najednou, do kapučína. Jo, je to takový jako ano, káva s mlékem. Káva s mlékem. Krásný, dobrý on den. On je strašně hodně omkej. Hele, já budu šmědět, a je rád co, z kuchyni. Co to tady máš? Tady se jako měříte, jak rostete? Jako no, děti ano, a ty? To byl dorce rok tady. Ano. A tady takhle to rostlo, tady je třeba Klaus, to je to nejvyšší, 33. a já jsem byla počkej. Promiň, k tobě se chodí měřit Klaus, jak je velký. Jako... jak byl velký, jak se zmenšuje. A počkej, to musíme vysvětlit, jako, že sem nechodí Klaus se měřit, jako víš, jako, že bys tady měla Klaus, Zeman. A proč Zeman. Ne, já bych řekla, že to největší... Zase, diváci, sem zase... chodí prezidenti se měřit, jako... To by zase musela říct, že největší velikán byl Havel. Já nevím, jestli by nám to nevystřihli, ale... Hele, ale... ne, Klaus je můj manžel. Ano, a ty máš tak malý manžel, ty je menší než já? Co by, než tě tady podsaď a ty seš tady. No. Teď máme 82, tak mě to teda stačí s mou vejškou. No. To je pravda. A ty seš tady někde, mama? Mama, ale ta je tady dvakrát, ano. Mám dojem. Že někde jsem trošku větší, někde jsem já zrovna chci, že podle těch datumů se zmenšuješ, mamo. Mm-hmm, bohužel. Už ne. Je to tady. Mm. Hele, já ti nesu dárek, já už to nevydržím, já ti musím prozradit, co jsme ti koupili. Hele, to je hezký začátek návštěvy. Tak dobře, já to teda rozumím. Prosím tě, ale řeknu ti jednu věc. Já jsem úplně blbej, protože já jsem chtěl ti koupit, aby... Vím, co od operní divy se nechám rád urážet, ale já jsem ti chtěl koupit chřest, protože vím, že miluješ chřest. Neexistuje teďka na podzim. Víš, že jsem to netušil? Já jsem myslel, že chřesty tak jako celou dobu, jako jsou jahody no, nebo třešně nebo co. Že zase víš jiný věci. Jo, to je pravda, ale ano. V konzervě by to možná sehnal. Jo, hele, tak to není chřest, pomůžu ti nějak? Mm-hmm. Aby... To už se mi stává po druhý, že to nemůžu... Hele, rupne ti v hlavě žilka a metropolitní bude muset vracet stupenky, jako u mě to tolik nevadí, víš, jako... Ale to by mělo bouchat samo od sebe, no jistě, a už to je. Ano, milí diváci. Co to je za s***čky?
je strašný. Já jsem, prosím tě, tady tu pánek, budeš ještě, budeš vařit něco, co je na šampaňský? Já to umeju. Tohle si umeješ. A to vystřihnete, doufám, pánové, tohle to. Prosím tě, já se obávám, že nejenže... Já jsem to chtěla otevřít dřív. No to jo, ale tak nejenže tohle nevystřihneme, obávám se, že to bude i v upoutávce. Můžu se pak někde drobně osprchnout u tebe? Jo. Ne, to nevadí, že to bude z příchodí šampaňský. No počkej, mě pokřtila rovnou, ale tak to tak jako patří do světa operních div, šampaňský, ne? No, ty všechny věci, bujaré večírky, ale sousedi řeknou, už tam zaslítají špunty. Já ti to takhle otřu. Hele, ono je to horší, než jsem původně myslel. No, ale tak já ti předám ten dárek, abych si to u tebe vyžehlil. Ne, počkej, tak a přiťukám se nejdřív, teda počkej, tak mi to ukáž. Já ti dám ten dáreček, tak jako podívej se. Hele, tady je to německy napsáno. Kompakter Faltbarer. Kompakte Faltbare Buchstände. Buchstände, víš, co to je? Buchstände, no to je štände na Buch. Ano, to bylo pro vás, kdo neumíte německy. Je to štender na Buch. Hele, jak ty jsi zvyklá na stojánek. Ježiš, na noty. Nádherný. To je stojánek, ale na co? Na kuchařku. Hele, na kuchařku. No to je krásný. Stojánek na kuchařku, až budeš potřebovat. To si hned takhle nalistujem, co budeme vařit. Počkej, my rovnou budeme vařit. No já nevím, no tak někdy vaří, teď kvůli tomu si přišel, ne? No to je pravda, no tak my máme vždycky recept v různých částech našeho pořadu. Hele, ale to je zajímavý, že ty vaříš podle německý kuchařky teda, ty nemáš českou jako... No já vařím podle kuchařky, na kterou mám zrovna náladu. Mm-hmm. Ale je fakt, že ty české kuchyně vařím minimálně. Jo? Mm. Mě to nebaví. To je takový nudný. Počkej, jako knedlozelo vepřový výpečky se špenátem a svíčková jsou nudný. Tak svíčkou občas udělám. Jo, a to dá zase strašně práci. No, to je fakt. Tak o několik dnů to nakládat a tak jako blbnout s tím. Ale tohleto jídlo, co jsem si pro vás vymyslela, to je v podstatě za 20 minut hotový. Krásný, krásný. A než se pustíme do toho vaření, víš, jako když jsi si tak poklidila tu kuchyni, že bychom... Máš tam to šampaňské. Si teda konečně dali. Prosím tě, a než naleješ, řekni mi, ať vůbec víme s našimi diváky, protože o tobě se ví, že žiješ většinu roku v Německu. Ale teď jsme v Praze, prozradíme kde blíž, někde, nebo neřekneme? Na Spořilově, na starým Spořilově, tady je to strašně krásný, kor teďka, když nám tady tak hezky udělali Rostylský náměstí a je tady krásný kostel a je to tady takový 20. 30. léta minulého století, kdy byl vlastně starý Spořilov stavěn pro členy spořitelny. Proto se to jmenuje Spořilov, teda jestli jsem se to dobře vyložila. Mm-hmm. A je tady tak jako, tak hezky zeleno. Hezky. A ty sem jakoby patříš, tak ty jako narodila ses jinde, to ještě probereme, ale proč tohle místo v Praze? Nebo to je nějaký dům rodinej, poděděnej, nebo úplně ne, to si vyjíral? Ne, to je úplně, to jsem koupila v roce 92. Když už jsem ve skříni měla tři norkový kožichy, tak mě jedna moje přítelkyně řekla, že se nestydím a že bych si měla místo těch norkových kožiků radši koupit barák. Tak jsem zavětřila a pak jsem sehnala tady to. A myslím, že to se vybouralo, tady zůstaly prostě oborový zdi. Jasně. A Ivanka Kubišková, architektka, jedna moje kamarádka, to udělala krásným způsobem, myslím. A já jsem si strašně přála zimní zahradu, přála jsem si spoustu kytek, tak to se mi vyplnilo a další dům teda máme v tom Německu a tam máme dokonce zimní zahrady dvě, takže já mám co dělat. Podívej, my jsme chtěli jet za váma do Německa, bydlíte tam daleko, kdybys byla někde u hranic, kdyby to nebylo, kolik je to, 600 kilometrů? 650 asi, 650, no. Tak nějak, ale to jako to se hele za 6 hodin seš tam, jo. Když není zácpa teda. Dobře. No, já jsem tohle udělala i Brno-Prahu za 6 hodin. To jako neznamená, že kdybych byla za hranicema 200 km odsaď, že by se tam nejeli stejně dlouho. Ale když jako jdeš po D1, je Brno-Praha běžně 6 hodin, že jo? Hele, no, pojď. Ano, tak prosím tě, děkujeme za vlídne. To jsem si ještě nikdy nepřipravil. Na D1, ano, milí diváci. To je dobrý a ladí to s tebou krásně, hele, to je úžasný. Čili ty tady v Praze bejváš v tomhletom domě, jenom když tady máš nějakou práci, když tady zpíváš, když něco točíš. Nebo jak často se jdeš s rodinou, s manželem německým, synem poloněmeckým? No, oni dřív sem jezdili rádi, ale teď jak mají děti prostě svoje přátelé, svůj život. Mm-hmm. Čili promiň, jsou 19 je syn? A dcerce bude teď 15. Takže jak mají ten svůj život v těch 15, no, tak už sem nejezdějí tak často, je to prostě pro ně... Už tak jako, že se vytrhávají tam z toho svého života, jo. Tak občas jsem přijedou, ale třeba letos o prázdninách se mi sem vůbec nedostala, jo. A oba umí teda česky, německy, všechno? Ne, holka ne. Holky protože vlastně syn starší má českýho tatínka. Českýho tatínka. Ty jsi měl taky těch manželů, že držíš to, než se jako... No, než se, člověk se v tom nevyznám. Zorientuje, čili synek česko-německý. Můj momentální manžel je Němec.
A ještě k tomu Klaus. Ještě k tomu Klaus. Šikej mi Klaus. Šikej mi takže Klaus. Otec, ano, otec Teodora je Čech, takže proto umí asi zřejmě i Teodor česky. A mladá neumí vůbec jako jiný učíš česky? Ne, mladá ne, ale hlavně, když se já bavím s Teodorem a začnu na něj mluvit česky, no, tak on mě německy odpovídá. On už je prostě tak zvyklý, že se u nás doma mluví v němčině, že prostě odmítá se mnou česky komunikovat. Jasně. A s manželem automaticky německy? Ano, jo? Ano, ano. Mm. U ty holky to bylo tak, že jak jsem byla prostě furt v prčicích a změnili jsme z českých chůví na německou, tak prostě já jsem se jednou krásně nevrátila po 3 měsících z Ameriky a holka nemluvila ani slovo, že jo? Mm. Ani česky, ani německy. A to přitom česky normálně začala. A takže já jsem spanikařila a začala jsem s ní prostě mluvit německy tou svou povedenou hezkou němčinou. Jo. Gramaticky naprosto špatnou, ale to se prostě nedá. Ale česky dělat. Mluvíš pořád krásně. Ano, tak dáme si šampaňské, prosím vás, a budeme vařit. Čili, milí diváci, jděte si pro papíry a tušky. Já si možná na to vaření sundám sako, ne? Ti pomůžu s tím taky něco. Chceš ho pověsit? Ano, čili papíry a tušky, no pověsit, já to tady někdo takhle. Ale toho přes zábradlí, tak přes zábradlí, vidíš to? Ano, milí diváci, my se připravíme k vaření, vy si připravte papíry a tušky a za malou chvíli speciální recept Dagmar Peckové tady v našem dalším dílu pořadu Můžu dál. Hele, čokoláda pomáhá. Milí diváci, byl jsem poslán pro bazalku. Je to bazalka? Je to bazalka, je to thai bazalka. Thai bazalka. Bazalka. No počkej, my vlastně pořád ještě nevíme, co teda dneska kuchníme. Čili česká kuchyně to nebude. Co to bude? Bude to curry z hovězí svíčkové s thajskou bazalkou, zelenou a žlutou feferonkou, s kurkumou, s kokosovým mlíkem, s cukrem z kokosových květů. Ty jsi celá kokosová, prosím tě. No, teď ono, tak to se, ale on za prvé je to zdravý a za druhý to je dobrý. A za třetí, jako co bys, z čeho bys chtěl v Thajsku vařit, když ne z kokosu? Jo, to je, já jsem v Thajsku ještě nikdy nevařil, víš? Já tak jako... Thajsky jsem vařila, v Thajsku jsem ještě nebyla. Jo, a tadyhle to je úžasné. Ty stojíš s tím stromem. Tady to kardamom, to zase budu používat do rýže. To jsou, já nevím, jestli to znáte, takový kapsle, který to se taky může dát. To jsou semena, nebo co to je? No, to jsou kapsle semen kardamomu a to se takhle rozdělá. A to dáváš do rejže, jako když to dávám do rejže, ono to potom krásně ovoní, tak dáš prostě 2-3 kapsle do ty rejže, do vody, že jo, do toho osolíš. Kardamom, vidíš, kardamom, to vůbec neznám. Kardamom. Kardamom a třeba... To je i u nás v Česku v sehnání, nebo to máte jenom vy v Německu? To nevím, já si to pro jistotu vozím. Jo, si to protože vozím. Já jsem třeba včera potřebovala, že jsem zapomněla na rybí omáčku a bambusový šproty a opravdu jsem si jela celou Prahu. Bambusový šproty u nás mají naprosto běžně. Bambusový, počkej, šproty se tomu říká. Já nevím, šproty je něco jiného než bambusový. Výhonky, no právě, bambusový. Výhonky bambusový, výhonky, šproty jsou ryby. Bambusový šproty. Tak prostě, hele, ale... Protože ono se tomu říká šprosen v Německu. A takže bambus šprosen a ty jsi to převedl na šproty. No ty jsi už úplně německá, prosím tě. No, ale podívejte se, mně se strašně líbí, milí diváci, podívejte se, jak stojánek na kuchařku okamžitě slouží. Prostě, ten je úžasný, no, ten no. Čili prosím tě, teď už máme nastartované hospodyně, jak se vaří tahle ta dobrota. Prozrať. A s čím ti pomůžu? Ty jsi taková soběstačná. Takže vždycky. Já jsem tu rejži prostě normálně jasmínovou rejži koupíš. Jasně. Normálně ji takhle propláchneš, že jo, dáš ji vařit, teda posolíš a dáš tam tak ty 2-3 tobolky kardamomu. Koupíš kilo svíčkový. Jasně. Když to teda děláš pro 4 osoby, tak stačí půl kila, jo. To záleží na tom, jak seš masovej. Ano. Prostě kilo svíčkový. Pravý svíčkový. Trošku pravý svíčkový, trošku v namrzlém stavu nakrájet na slabý plátky, jako kdyby si dělal takovým způsobem carpaccio něco. Jasně. Jo. Prostě nakrájíš, necháš odpočnout. Počkej, co tady je? Jo, on je to německy, bambus, no právě, já to musím překládat. Čili ty bambusový výhonky předsedíš z konzervy. Ano. A teďka vemeš si tu thajskou bazalku, kterou jsem si teda, já nevím, jestli by se to tady... Ale ono se to může dělat klidně i z normální bazalky, no, bych řekla, že ono to zas tak... No a čím je jiná thajská bazalka? Tak ona jinak voní. Jo, ona je trošku ostřejší. Jo, jo, jo. Ona má ostřejší charakter. Jo. To je fakt. Takže... No tak thajská bazalka nebo normální bazalka. Nebo normální bazalka v nejhorším, no. Mm-hmm. A tu samozřejmě teda omeješ. Já se na to teďka můžu tak akorát vykašlat. Ano, normálně se to dělá s omytý. My jsme jí měli už předtím, než jsme přišli. My jsme jí měli. Hmm. Prosím tě, ale jsi prozrazena, to se mi líbí. Klidně vař, já tě budu zpovídat. Ty jsi v kuchyni jako doma, to se o tobě jako hodně ví, že hodně vaříš, dobře vaříš. Jsi taková ta mamina, co obědy teplý, večeře teplý, když zrovna nespíváš metropolitní, že je postaráno? To bejvávalo. Jo? Mě už to teď nebaví.
Ne, takhle, mě, takhle. To je, já jsem takový mužský prvek v té kuchyni. Mužský taky vařej, no, jenom jasně. Když je to baví. No samozřejmě, no. A to jsem experimentuju, to jsem přesně já. Já vařím, když mě to baví. A já už prostě takový to, že je teplé oběd, teplá večeře. Hele, stejně děti jedí ve škole. Ty se odejdou ráno, vracejí se večer, že jo. A takže jedí ve škole, takže postarán o ně je. A já jsem je taky tak nějak na to i navykla, aby to takhle, protože když nejseš doma, to musí nějak fungovat. No, jistě. Takže když je nějaký sváteční den, což jsou třeba narozeniny, nebo občas i neděle. No a co teda děláš? Když jsou narozeniny u Peckových, tak co děláš? Co mají malí rádi, říkejme jí malí a manžel? No, tak opravdu čím poctíš tu rodinu, co říkají, mami, udělej něco, tohleto, teď to miluje. Jako ze začátku třeba mému manželovi vadilo, že nikdy neudělám jednu věc stejně, že to pokaždý jinak. A hrozně mu to vadilo. A já si naopak myslím, že je to dobře. Já jsem si totiž nikdy nepamatovala, jak jsem to dělala, jo? Takže já tam vždycky něco tak jako přihodím. A někdy toho tam dáš víc, ono to okamžitě chutná jinak, že jo, ale já s tím jako nemám problém. A oni už si zvykli hlavně. Jo. Hele, hlavně jako jim moc, víš, nevyhovět. Oni by si pak zvykli a to je na prd. Já bych teda začala, jo, tak no, určitě. Dáme tam to kokosové mlíko. Ano. Pozor, stříkám. Mhm, no, ale nevadí, už tady máme to šampaňský. No právě. Takže no, to kokosové mlíko. Sledovat. Čili dvě pixely. Normálně se používá jedno to kokosové mlíko a já jsem si prostě řekla, že když nás je tu dneska víc, takže použiju kokosové mlíka dvě, aby jsme se najedli všichni. Takže... Což vypadá pro diváky zajímavě, že jsme tady jenom my dva, ale kdybyste viděli za kamerou, kolik je lidí. Přesně, teďka, a oni ještě někdy přijdou. Jo, ano, pozval si hosty, no to no, nemáme rádi, no výborně. No tak když jste řekli, přijde cibulka, jsem říkala, tak přece to nebude. Přece to s ním nebudu sama. Sama a nebude to jíst sám. Ale to se mi líbí, že jsi taky kuchyňská, ale kuchyňská čistuše, že sotva ti někde kapka, tak hned bereš hadr a hned to taky. Tom, já jsem hrozná. Čili a kde máš papírový utěrky? Hele, těch mi spotřebuje. Máš, ano, tady. Ano, ty máš. Jsou... Počkej, tak abych, že ono totiž, když se nesoustředíš, jo, tak právě. Takže kokosový mlíko, já jsem si tu kuchařku pro jistotu vzala, že už jsem to uvařila několikrát. Čili kokosový ale mlíko. Kokosový mlíko a teď do toho jebneš, jsem chtěla říct. Ano, dáš? Ano, ale tak to jsou výrazy, které používala, že říkejme tomu vrazíš. Jako. Vrazíš ale, do toho. Ale to, co jsi řekla, ty je ještě přesnější. Kam jsem dala tu tajle? Tajle je, jestli chceš, můžu ti půjčit můj kardamom, co jsem dostal před týdnem návštěvě. Zelená curry sauce, grüne curry sauce, čili zelená natürlich. Curry omáčka. Curry omáčka. A kolik toho tam ty používáš do... takový ty ingredience, které si teď řeknou naše divačky, no to máme běžně doma v kredenci, že? No takovýhle věci. No jo, ale co s tím mám dělat? Počkej, já se musím... Ne, je vidět, že ten recept máš maličku, že to jako perfektně... Ty jsi zkoukla, jestli je to opravdu ono, jako. No ne, protože... Tak počkej, dvě, tak když to dělám dvojnásobně, tak dám pro jistotu čtyři. No proč to tam je s tou skleničkou? Krásný. Voní to úžasně. A to se dá jíst takhle jako... To je zelená. No, zkus to. Je to dobrý. Je to úžasný. Co to je, jsi říkala? Zelená curry pasta. Mm-hmm. Ty operní pěvkyně, ona zvládne celou Carmen, hele, ale tohle to... Kurkuma. Dvě lžičky čili, taky ano. Čtyři lžičky do toho dáme. Ano. Kurkuma je totiž strašně úžasná a zdravá věc. Čili teď, když to jenom dopopíšeme, udělali jsme si tuhle tu ňahňu úžasnou z kokosového mlíka a těchhle těch dobrot. A... Jo, a to pomaličku budeme zahřívat. Kokosové mlíko se nesmí vařit, jo? Ano. Musíme to pomaličku zahřát. Ano. Ještě do toho teda dáme takhle tohleto. Jednu třetí, jako nenatrhanou, takhle celou, jo? Jo, abychom, ono se to trošku, ono se to jako svaří. Všem, mě se to začíná líbit. Operní pěvkyně vaří. Když pořádně, tak pořádně, no to je když správný, už, tak jo? Už. Ano. Takhle teďka dáme tam tu feferonku. Feferonky. Já nevím teda, když je double porce, jestli mám ty feferonky dát dvě, nebo hele, když jsem ochutnal předtím i tu pastu, tak já bych dal možná jenom tu jednu. My jdeme klohnit a za malou chvíli, jo, to je to krásné televizní kouzlo, za malou chvíli podáváme. Střihej, ty si nespíváš o vaření? No když jste tady vy, tak ne, to by to dopadlo. My teď využijeme toho, že Dáša vaří. Dášo, vaříš? Já vařím. Vaří, je to v pořádku, protože... Počkej, teď mě zarazilo, jestli... Je to to, co si myslím, že to je? To se ne, potom zeptáme majitelky. Není to to? Já nevím. Já zlatý důl. Jo, to se jmenuje Zlatý důl, tenhle obraz. No, já bych se v tom...
moc se vydal. Vaši tam, jo. Já využiji toho, vidíte to, že Dáša, i když je doma, tak je hlídaná. Tohle to je Martina Straková, manažerka Dagmar Peckové. Já vás zdravím. Taky. Vy takhle Dášu hlídáte, když něco jako točí, nebo dělá, jestli je všechno v pořádku, jestli moc nezlobí a tak? Dáša se nedá uhlídat, takže se nesmí. Hele, pěvkyně, šudlej si tam toho vězí, my si tady popovídáme myslím o tobě. Myslím si, jak se začal poznat za tu chvíli nebo za tu dlouhou dobu, co se znáte, tak Dáša patří mezi ty typy umělců a lidí, kteří se uhlídat nedají. My v našem pořadu se snažíme ukazovat, že i opravdu veliký hvězdy, a to Dáša bezesporu, tak my si tady tak jako povídáme, známe se, ale je opravdu bez debaty. Teď poslouchej, světová operní hvězda ve svém oboru neoddiskutovatelně, nejlepší u nás, má svoje vrtochy, jako to je přece hvězda, která by si mohla dovolit, ne jako nějaká osmá popová zpěvačka, ta by si mohla dovolit jako hezky česky řečeno prudit a mít svoje podmínky. Má to Dáša? Ne. Ale já si myslím, že totiž lidi, kteří vlastně dosáhnou toho, čeho dosáhla Dáša, tak většinou tohle to nemývají. Ne? Ne, že to bývá naopak. Ty lidi, co jako nedosáhli na tyhle vrcholy, na který Dáša dosáhla, tak vlastně ty se jako snaží právě ze sebe dělat tu hvězdu těma vrtochama, že si do smluv vymýšlí různé požadavky, sofa do šatny a já nevím, jaký pití a jaký jídlo, to Dáša nemá. Já bych jako... si přestal dva polonahý černochy, no, peřiný, obývají něco takového. To by si... Teď jsem jí napověděl. Ano, to Dáša myslím, ale oni to nechtějí pořadatelé nějak dá, že jo. Ale určitě právě Dáša tohle to nemá a vím, že kolikrát jako pořadatelé, když vlastně pořád mě atakují, abychom teda konečně do té smlouvy napsali a dali jim teda ty požadavky a my vlastně nic nedáváme, tak mají za to, že vlastně to nějak jako podceňuju a že prostě jim nechceme říct, co by Dáša chtěla, že prostě chtějí, aby se tam cítila komfortně a tak dále. Já jsem říkala, že skutečně kromě vody maximálně při těch jejich různých vyživovacích jakoby různých rituálech, že jo, tak možná ovoce, protože ty diety různý, že jo, a tak dále, viď Dášo? Ano. Takže jídlo vlastně většinou žádný a voda ovoce maximálně, že jo. Úžasně skromná věc. Úžasně skromná. Úžasný. Co nám na ní prozradíte? Potom zbytek vám řeknu, ale až skončíme. Ne, zbytek, tak ještě jednu takovou věc, co jako já nechci být bulvár v našem pořadu, ale takovou věc, co se třeba o Dáše neví. Před představením má nějaký třeba rituál nebo něco? Ježišmarja, jestli má nějaký rituál, tak to nevím ani já. Tak nám něco prozraďte, co se neví, teď ho neslyší. Takový opravdu jako... To je opravdu, že bych vám chtěla prozradit, ale ona opravdu žádný rituály nemá. No, že ona netelefonuje, když má koncert, jakože nechce vlastně telefonovat, nechce vlastně se úplně koncentruje na výkon. Jako ten den? Čili jako aby jí nevolal někdo nějakou špatnou zprávu, nic? Nechce mluvit do telefonu, že jako to je prostě nepříjemné, protože zpěvá. A co má ráda naopak, čím jí potěším dneska ještě během natáčení? Co jí mám, pochválit jí mám, nebo jí mám zpěvat? Určitě jí pochválte. A co jídlo, nebo jak vypadá, co má ráda? Jak vypadá? Teď jsem to všechno pochopil. Mně je líto, že utíkáte. Kam utíkáte? Vy máte další nějaké ovečky, o které se staráte? Ovečky, tak my zastupujeme 18 vlastně subjektů, kromě Dáši. Mm-hmm. A všichni jsou takhle akční a aktivní, takže už mi volají a už mě naháně. Nechtěl byste se o mě starat, ještě nemám takovou manažerku. Pak se domluvíme. Výborně. Tak mějte se krásně. Ale pozor, my se neloučíme, my pokračujeme dál, protože přijdou další hosté, kteří pronesou tu otázku, můžu dál. No a za druhé, začíná to tady krásně vonět. Vypadá to, že za malou chvíli bude ta svíčková. Já vždycky prostě tak jako přijdu udělat. Tohle chci! Je fakt, že kdybych v těchto šatech přišel na narozeniny vlastníka Harapese, tak budu mít úspěch. Proto jsem dneska nikoho se nemohla sehnat, třeba Báru Hrzánovou nebo tak, protože oni vědí, že zásadně odpovídám za ně. Vypadá to úžasně, hele, můžu ochutnat, já si odložím tady. Mně se líbí tahle domácnost, tady jdete podobně a různě tady leží skleničky se šampaňským. No, to je úžasný, to je úžasný. To tak bývá zvykem. Hele, tak já ochutnávám, jo. Ne! Co je? Co jsem udělal? Nesmíš přece, když toho budou jíst vost. No. Tak nesmíš ochutnat, tady máš svoji lžici. Tak ty si děláš nějaký žám, nějakou nevylečitelnou chorobu. Ne, to nejde, ale jo, myslíš jako v televizi, že se to nedělá? V televizi se to nesmí. Ano, čili prostě vezmete ochutnávací lžičku. Voní to naprosto jinak doma úžasný. Samozřejmě můžeš cokoliv.
Už jsi se spálil. Ne, hele, to je božský. Ono to maso musí zůstat růžový, jo? Protože to je svíčková, to je hřích, to udělat důž. Co tam dělá takhle dobrou chuť, to je úžasně. Čili to je to, prosím, bylo to kokosový mlíko, rybí vomáčka, gamusový výhonky. Co jsi tam sypala, takový ty jenom, ať to zrekapituluje. Kurkuma, počkej, já si to přečtu. No, kurkuma, tajská bazalka, ale může být, jak říkám, může být i normální. A samozřejmě kokosový cukr. Povídej něco nebo zpívej, já budu večeřat. Ještě si tady můžeš k tomu kardamomovou rejži. Mně se líbí, jak teď trápím nejenom vás u televizních obrazovek, ale i štáb náš, jo, páni kameramani, zvukaři, nebojte se, pane režisére, budeme papat potom. Hele, je to úžasný. Ivanko, pojďte taky ochutnat, my máme dalšího hosta totiž. Já si s váma přitipnu, prosím vás, pro vás, kdo neznáte, Ivana Polová, úžasná modní návrhářka. Hlavně moje návrhářka. Dvorní návrhářka. Já nepůjčím. Ne? Ne. Ani mě. Dobře, ale já už jsem ti možná přebral manažerku trošku. Pojďte ochutnat taky. Prosím vás, jenom jestli jste nevěděla, to se neochutnává v televizi, víte tou dřevěnou? Já už jsem měla čistou žičku. No, ono nejde o tu dřevěnou, ono jde o tu hygienu, víš. No, dobře. Ale vážím si toho, že mě si dala velkou žíci. To je dobrota, co? Chceš velkou žíci? Úžasně. Protože oni by ti potom mohli ty tvoje kostýmky být malý. Tohle rozhodně ne. Dobrota. Uvaří vám někdy Dáša, anebo tak jako dneska je to výjimka? Ona mi posílá v obrázky, jak vás. Hele, ještě bude dort náhodou. Je to dobrý. Káby, aby to nebylo jenom vojda, když už tady máte, jak jsem říkal, sklenky šampaňského, my využijeme toho, že zcela náhodně, jak to tak operní divy mívají, jsou tady rozvěšené nádherné kostýmy, jo, takhle to bývá v domácnostech. Dámy, posaďte se, Ivanko. Na jídelním stole jsou večerní šaty. Ano, a na nich shodou okolností svatební fotografie, posaďte se, Ivanko, to mě bude, nebo takhle. Kam smím já? Tvoje místo je tohleto. Tady? No, promiň. Ano. Dašenko, na to, že jsme to tady asi půl hodiny trénovali, než jsme točili, tak by si to mohla pamatovat. Ale to mě nesmí nalejt, jo? Počkej, to máš i v divadle, jako že ti pan režisér řekne, přejdete sem a ty si jdeš kam chceš jako jinam? Mhm. Jo. Mhm. Jak dlouho vy dvě se znáte? Ivanko, jak dlouho oblékáte Dášu? Ještě v dobách, kdy byla zcela neznámá, začínající? Ona to totiž vůbec ani neví. Ne? To je tak dlouhý, že už ani neví. To je více, podle mě to je no. Tak 21 let. Hezký. A jak jste se vy dvě seznámili? To mě zajímá. A chápeš, před 21 lety, já už zase mluvím za tebe, víš to. Ale to on je na to, on už je na to, ale ještě zvyklej, víš, já nikoho, proto jsem dneska nikoho se nemohla sehnat, třeba Báru Hrzánovou nebo tak, protože oni vědí, že zásadně odpovídám za ní. Že si moc nic neřeknu. Ne, já už vím, že je nutný tě zaměstnat. Ano, je nutný mě zaměstnat. Ne, takhle, Ivanka o mě ani nevěděla a já jsem takhle jednou krásně šla pařížskou nebo majzlovkou, nebo kde jsi to měla butik a šla sem a řekla jsem si, Harko, to je dobrý. A koupila jsem si šaty, takový žíhaný charakter, tak vlastně do dneška, charakteristický pro Ivanu a pásek. Mm-hmm. A ještě takový úžasný žlutý, úplně slunečně žlutý kalhotový kostým ze žoržetu. Bylo to geniální. A pak jsme se nějak začali víc vídat. Já už teda nevím potom, jak to bylo, to zase na tobě. Ale já vím, že potom už to bylo o svatebních šatech. To mě Ivanka vymyslela takový úžasný klobouk na hlavu s peřím. Já jsem tomu říkala Ksaverov, jsem tomu říkala. A ty šaty byly, nebo jsou ještě, já jsem mám schovaný jako všechny modely od Ivanky. Ano. Ty šaty byly zlatý, prostě zářivě zlatý šaty. Krása. Já tě teď zaměstnám. K tomu byl Klaus. Klaus můj manžel, ne, že byste měli Klause na svatbě, já to pořád musím. Klaus můj manžel. Béžovej Klaus. Ivanko, jak se Dáša obléká? Má nějaký podmínky, nebo jaký vy máte limity a mantinely, jaký smíte oblíkat? Dáša skvěle. Jo? Já vždycky říkám, že to je moje nejmilejší, nejoblíbenější, protože ona vždycky přijde a řekne, že něco potřebuje. Většinou má nějakou představu, ano. Kterou pak jako tak pak vidím různě ty látky u Ivanky. No. Já vidím potom ty látky a to mě tak inspiruje. Ona má ve svém aťasu na Mezibranský má úžasné látky a vždycky prostě tak jako přijdu a udělám. Tohle chci!
Mimochodem, to, co máš teď na sobě, domácí úbor, jen tak, jak jsi šla kolem plotny. Jak tak jsem šla kolem plotny, ne, to je Ivančin model. Taky. Takže kolik už máš těch hadříků, kdyby jsi dal dohromady celou výstavu? To se nedá spočítat. To jako to, co tady visí, je to minimum. Jo? Ale jsou taky věci, které už do kterých se třeba nevejdu, ale furt doufám, že se zase do nich někdy budu můžu vejít. To tvrdíme všichni. No, to tvrdíme všichni a všechno si schovávám od Ivanky. Čili to, co model, to perla. A takový speciálně nádherný byly takový ty šaty z červeného jedvábí, že jo? To bylo taky úžasný, z takového z toho surovýho. A prostě já, když něco chci, tak jako chvilku koukám a pak jdu rovnou za Ivar, protože to nemá smysl, jo? Já vím, že ta Ivana prostě, že to udělá přesně na mě, že ví, co mě sluší, ví, která barva mě sluší, i když jako tady to je přehršle. A já vždycky, jak říkám, já tam k ní přijdu a s určitou představou a pak ukážu takhle nějaký hadr, prostě, který tam má takhle... Hadr, prosím, jakýhle drahý látky. No, jasně, ale taky prostě řeknu, to, mimochodem, abyste viděli, jak hvězda zachází se svými šaty, podívejte se, když tamhle tak jako švenknete, milí diváci, okem, tak to jsou šaty od Ivany Folové, takhle to končí, nakonec v nich leží psík. No, ale když my jsme seli na jeho místo. On je tam zvyklý spát. My jsme mu zatarasili. Šaty ne šaty. Čili, že když mu tam pověsí šaty, tak jemu to je teda dost jedno. Ne, já myslím, že to je pochvala šatů, protože jemu je v nich krásně. Kdyby byl ošklivý a nepříjemný, tak si nelehne. Teď mě zajímá, který barvy, který střihy, jaký jsou ty mantinely, na co jsem se ptal, než nás zase přerušila náš opět. Střihy se mění. Ale jakou barvy, jako, co víte, že tam musí být flitříky, že tam musí být ramena, že tam musí být, jaký má podmínky? Daša miluje červenou. Ano, to je, karmeno. Tím jsme začínali červenou a velký límce, takže jsme drátovali jako různě. Velký límce, pak no, se to tak jako... To je taky velikánský. Velikánský límec, to je přímo obří límec. No. Ale to je úžasný límec. A proč máš obří límec? Co schováváš vždycky, když má baba, víš, nějaký šaty, něco? Ne, co... ono, víš, ne, to, víš, ono to je, když tam prostě vejdeš na to koncertní pódium. No tak furt nehubni, máš vypadat jako Montserrat Caballé, aby tam vyšla, rozumíš, ne, jako 200-kilová baba. No, nemusíš mít límce. Nechci. Tam prostě vejde ten límec a pak takhle štíhlej pas. Prosím tě. Bejvávalo, ale neboj. Teď jsi teda ukázala minimálně, jako to je tak, já nevím. A vřítí se tam to zvíře v Dáše. A zpívá se i hůř, když máš... když máš šaty, tak nemáš, který by ti nesedly, ale jako, nemám. Když nemáš, jako, už je to tak, jako, že to je polovina úspěchu, že se ti zpívá líp, že víš, jako, že vypadáš dobře? Já bych to těm lidem i přála, takový šaty, jako mám já. Já bych jim to přála a vůbec to není složitý mít takový krásný šaty, jako já i do civilu. V podstatě všude to můžeš vzít, můžeš to vzít na narozeniny Vlastíka Harapese, můžeš tam tady uvařit tajkary, můžeš všechno. Je fakt, že kdybych v těchto šatech přišel na narozeniny Vlastíka Harapese, tak budu mít úspěch. Ale to já jsem je měla. No ty jo, ale já, rozumíš, co to říkáš, ať já se no tak tady... já tě půjčím. Já už jsem tady dneska sehnal novou manažerku, děláte i pánský věci? Ano, prosím. Výborně, děkuji, ale to je plodná návštěva. Už mám novou manažerku a novou kostýmní výtvarnici, návrhářku. Ale tak přijď častěji, já mám tolik dobrých známek. Ale to já bych se možná ještě podíval, jestli tady třeba po domku ještě někdo nebude, ale... Hele, ta Ivana zase se řekne, ta už je příště nepřijde. Už nepřijde nikdo, ale než budeme zkoumat, jestli tady nebude někdo další, já bych jestli... Nechceš zase... ještě nechat říct něco tu Ivanu, že by se to... Co byste nám ještě na závěr chtěla říct? Než... Už nic. Já bych ještě, než půjdeme dál, Dašenko, jestli můžu, já bych si ještě malinko zobnul toho hovězího. A chceš teda do mističky? Nechci do mističky, jenom tak jako cestou, pak si jenom do mističky. A pak bych si vzal ještě, až budu volit, že do kastrůlku, abych doma se pochlubil, víš, jako, že budeme mít vaříno od peckový. Jasně. No. Vynikající je to, tady malinko prošmejdím, pojďte se mnou, tady vidím fotky. Dašenko, můžu tě poprosit, kde jsi, tady jsi. Hele, ty fotky, to je zajímavý, ale tohle to je. To si netroufnu říct, co jsem to tady objevil. Já totiž vybírám fotky na novou knížku, která se ode mě... On mě píše knížku. Bude se to jmenovat Dítě štěstěny. Já musím fotku ukázat divákovi, ty už jsi viděla. Prostě, tady si dej pacinku takhle. Ne, takhle. Tady to je vlastně fotka. Já se probírám takým svým životem dlouhým a
hledám fotky a musím do ty knížky vybrat 10 fotek. Chápeš, že za 55 let života musím... A to bude nějaká malá knížka, když tam budeš mít jenom 10 fotek? Asi to bude malá knížka, brožurka to bude. A tady vlastně to mě zaujalo, tahle fotka, protože... Tady je letopočet vzadu, můžu ho říct? No to je první třída, ne? No 1968. To si chodila až v 7 letech, ty jsi šla? Ne, tak je to druhá třída, družička. Nebo jsi propadla hned? Ne, nepropadla jsem, ale je fakt, že... A můžu se netaktně zeptat, která z těch dvou sympatických holčiček si ty? Která z těch dvou cikánů jsem já? Tohle to je kluk teda, jo, upřímně řečeno. Ale ne, takhle, oni se mě totiž doma lidi u nás na vesnici furt smáli, že moje maminka mě ukradla cikánům z vozu a když jsem našla tuhle fotku, tak jsem pochopila, že měli pravdu. A to prosím. Tohle to je s mým tatínkem a já jsem šíleně milovala jako dítě sladkosti, no tak jako dítě, že jo. No. A on mě omazal kolem pusy sníh nebo krém z krebrolí, jo. A já jsem to šíleně milovala, jak je vidět, tady ještě držím prostě prázdno. Já tady 1962 Hošťalovice. No tak to mě byl rok. Hošťalovice je rodnej dům mýho otce. Tady je rok? Tady je mi rok. Veliká. Nebyla jsem veliká. A v jednom roce je dítě batolené, tady je taková... No vidíte, jako... já jsem se batolila, táta mě držel. Já už si byla omazaná sněhem. Důležitý byly ty kremrole, rozumíš? Aha, no a co ještě ukážeme, prosím tě, tady Rostomile trpíš. Tady Rostomile trpím s ručníkem v rozkroku. A... Ne, tady to byla moje premiéra v Berlínský Štácoper, tam jsem dělala vlastně operu Hostina neboli O lásce a to napsal pro mě jeden skladatel George Tady Kance. Máme civilku krásnou. Tady, no to právě, to teda já nevím, jestli tam aspoň něco je vidět, ale to evokuje na moje seznámení s Ivanou Folovou. To jsou ty žlutý šaty, nádherný ten... Aha. A kdybychom to měli shrnout všechny tvoje vystoupení... No tady jsem dělala vysokou politiku. Podívej se, tady prezident Havel, já a prezident Havel. Klaus se sem chodí měřit, jestli vyrost nebo ne. Ty jsi úplná prezidentská dočka, podívej se. Prosím tě, kde ty jsi teda všude ve světě zpívala? Máš to? Metropolitní si zpívala? Hele, tady třeba podívej si, jak se tady zbylo hlávka kouří. Tě, jak to mluvíš o panu dirigentovi, ono se z něj opravdu kouří. Kouří, no, protože jsme byli na suši. I když to je studená kuchyně. Když takhle tu hlavičku, já ti nechci tu vlnku zničit, ale že by to divák taky viděl. A vy jste byli, nechápu souvislost, že jste byli na suši a kouří se mu z hlavy. No to právě já taky nevím, nicméně se mu z hlavy kouří. Ale to jsme byli na našem prvním zájezdu v Japonsku, teda takhle. Na mým prvním zájezdu v Japonsku spolu s Českou filharmonií. Tady je třeba Carmen, podívej. No. Ale kdo to má takovouhle divadelní fotku s Carmen? Krásný. A za to si dostala tálii? Za to jsem dostala tálii. A zajímavý bylo, že když jsem tu tálii přejímala, tak jsem samozřejmě děkovala mamince, tatínkovi, dědečkovi, babičce a za živýho boha jsem si nemohla vzpomínat, jak se jmenoval dirigent večera. Přitom jsem s ním předtím pracovala asi 20 let už. Duchcov 1987. To bylo krátce po vítězství v Pražském jaru. A to jsme dělali a potom takovou sadu koncertu. Jsem tady, vypadám tady jak dáma, co? A to vypadáš pořád. Zopakuji otázku, kde všude jsi zpívala. Víš, jako kdyby jsi byla... No v Duchcově. Duchcov, metropolitní. Ne, metropolitní. Víš, jako ve světě takový ty prázdky nějaký. V Carnegie Hall jsem zpívala dvakrát dokonce. V San Francisco v opeře. Deutsche Staatsoper Berlin. No, to je Dorabella Così fan tutte. U mě tam je světoznámý zpěvák, tehdy ještě můj velký kamarád René Pape. My jsme spolu začínali. Takže to byly ty slavný Così fan tutte, které dělala režii Ruth Berghaus a lidi po mně plivali na chodníku. Proč to dělám? A jak to proč? No, protože to byla moderní režie. Promiň, a tohle? Tohle bylo hudební divadlo Karlín. To jsi ty? 1982. Ano. To jsem končila zrovna konzervatoř. A taková ta rozhubená, no to, kdo to může jinej být? Hele, ale tohle to je My Fair Lady v Karlíně, podívej. Promiň, tady jsem to ti... To byl Escort. My Fair Lady v Karlíně. To mě bylo, tady mě bylo... 22, 23. Víš, co mě zajímá, tak ty už jsi hodněkrát mluvila o tom, co se ti stalo a vyhoření, jak už tě to nebavilo, jak se zdávala dohromady. Dagmar Pecková ve 40, jestli je to taková ta... Co myslíš má... teď? No, teď. A teď. Jak jsi změnila za ty poslední léta? Jako, ty jsi měla vždycky pocit, jako, že musíš být dokonalá, úžasná, ve všem perfektní, tak tě to skrouhlo. A dneska, jak to bereš? Jako práci, jako zábavu, nebo už...
Tak to máš. Ne, zábava se a práce se. Vážnej, víc, no, jako právě, hele, já si myslím, že se to do tohle pořadu teda vůbec nehodí. Já myslím, že jo. Podívej, to je paní profesorka paní Denigrová. Ano. S tou už jsem vlastně víceméně od roku 85, to je 31 let, jo. No, čili ne, jak to máš dneska s prací, jakože? Já si myslím, že práce se nedá brát na lehkou váhu. Práce samozřejmě musí bavit a práci musíš dělat pokud možno poctivě a s celou svou duší. Hmm. To musíš dávat dár, co chceš zpívat. A mě spíš, co mě v poslední době hodně vadí, je taková ta degradace nejenom moje osoby, ale uměleckého světa jako takového, že jsme braní za zábavu, že vlastně už tady nejde o kulturu a o umění, ale už tady prostě jde jenom o zábavu, protože jak prostě dělník z Kolbenky, tak i manažer banky nebo čehokoliv jiného je prostě po práci tak unaven, že už nemá na vyšší umění a jde se prostě bavit. Jasně. Jako být sražená na takový ten zábavní rituál nebo prostě na zábavní objekt. Mě nebaví, protože já si myslím, že moje poslání je prostě dávat lidem něco víc, než je zábava, dávat lidem kulturu, přinášet nebo snažit se je zavést někam dál. Zušlechťovat. No ne, přivíst k té katarzi. To zušlechování na ten váš pořad moc zbytečně nabouřený slovo, ale asi je to takový to přivíst někam dál, prostě aby se trošku zamysleli nad tím, jak to bylo, jak to bude, jak to je a trošku se tím i zabývat, že není jenom zábava a není jenom povrch, ale že se musí zákonitě jít i trošku dovnitř všeho, dovnitř problému, dovnitř sebe, dovnitř duše a nejenom povrchně tak nějak klouzat, protože to nás nikam nepřivede. To bylo nedělní slovo Dagmar Peckové. Hele, ale já jsem tak jako kouknul, že hezky si to řekla. Si, že mlčím. Hezky si to řekla. Já nechci, jako, ale jsem tak jako po očku koukal, nechci nějak jako strašit, ale courají se ti po zahradě nějaký chlapy. No jsem s nima. Klaus, já. In Czechische Haus, Dáša, Habe, chlapn, hodně ale. Mit chlupen. Ten José vypadal, ten neměl od začátku, neměl šanci, že? Protože on byl strašně malej, plešatý, byl takový jako nehezký. No a to je každý ten národně. Teď mluv. Ty vole. Tady je, podívej se, první, hezký, dobrý den. Hele, ten patří k nám, má taky šampaňský. Jestli se ti tam toulají po baráku a po zahradě chlapi se šampaňským. Já odložím ten úžasný dort. Pan Kadeřávek s Chrudimi. Dobrý den, pane Kadeřávku s Chrudimi, moc mě těší. Křestní jménem jste? Jiří. Já jsem si myslel, že jste Jirka, už podle toho výrazu. Kam si smíme sednout? No tady, vem si vedle sebe pana Kadeřávka a prozraď, kde se vzal, tu se vzal. Kdo pak to je? No, protože my totiž chystáme na příští rok Chrudimi Děsnou Peckou. Ano. A to přímo Zlatou Peckou. Budeme pořádat v Chrudimi první ročník festivalu Zlatá Pecka Chrudim. To je krásný. A chcete k tomu taky něco říct? Jsou hosté, kteří se nedostali ke slovu. Vy využijte toho, že jste dostali tu šanci. Zlatá Pecka Chrudim. Ty jsi, no vlastně rodačka, ty nejsi úplně Chrudimačka, nebo jak se jmenuje ta? Já jsem z Medlešic, ale Medlešice už dneska patří pod Chrudim. Mm-hmm. A nejenom já jsem rodačka z Medlešic, ale i matka Emy Destinový se narodila v Medlešicích u Chrudimi na zámku. Tak tím to je. Tím to je. Tam se já si furt říkám, že ta nežárka jednou bude moje. Až se zjistí, že dědeček Emy Destinový rozcel i někde jinde. Uvidíš, počkej, to ještě vejde do análu. Ale nicméně my jsme s Chrudimi zem k tomu, že... No, promiň, nechtěla si původně nechat mluvit pana Kadeřávka. Neví to, já už paní Polová pláče vevnitř, že nic neřekla, tak abyste nedopadl stejně. Možná bychom mohli říct, jak dlouho ten festival připravujeme. Ne, protože já vždycky přijedu do Pane
kadeřábku. Řekněte mi něco o festivalu Zlatá pecka, který se připravuje na příští rok. To bylo tak, že jednou v červnu v Klášterní zahradách lidmi... Před třemi lety vystupovala paní Pecková s panem Margitou. A když koncert skončil, tak jsme takhle s takovouhle sklenicí vína chodili po radnici a diskutovali jsme o tom, jestli by nemohla paní Pecková chodili dělat nějaké kurzy. Mm-hmm. Když už je ta rodačka, když jasně. Když už je teda ta rodačka. No a tak se to furt převalovalo, až jsme se nakonec domluvili na celém týdenním festivalu. Ale řekněte mi, když jste, vy jste Chrudimák původně teda? No tak... Narodil jsem se v Chrudimě. Takže si musíte pamatovat Dášu jako malou holčičku, nebo kdy si ji vybavíte? Kdo je tady mladší? To si netroufnu zjišťovat. Ale kdy si vybavíte prvně Dášu? Už jako slavnou dámu, anebo opravdu jako to ne, holku z Chrudimy? To bylo tak, že moji rodiče a maminka paní Peckový tehdy dělali v jedné fabrice a ta pořádala dětský tábor. Já jsem tam byl jako starý pes přítomen táboru a paní Dáša se tam přijela podívat s maminkou jenom na návštěvu. Takže kolik jí bylo? Moje vzpomínky na paní Peckovou jsou jako na tmavookou, černou, krásnou holku. Já jsem říkala, že to s těma cykáma nám není jen tak. Teď se možná ještě dozvíš, jak to bylo všechno. Tak to byl prazážitek. No a jak bude vypadat Zlatá pecka? Co se bude dít na tom festivalu? Jako festival operní tvorby? Nebo jak bude vypadat, kdy to bude probíhat? Teda? Kdy bude první ročník? To jsme první, kdo přináší tuhleto informaci. Možná. Ne, já to všude vykecávám, to jako úplně první nejseš, ale první v televizi. Ano, to jsem chtěl říct, že jsme první v televizi, kdo přináší, milí diváci, informace o Zlaté pecce, kdy to bude, co to bude, jak dlouho to bude, co se tam bude dít. Takže bude to příští rok, poslední týden v srpnu, začneme v neděli koncertem v kostele. Ano. V pondělí si zopakujeme lehce Klášterní zahrady. Oho, s tou skleničkou, jasně. S tou skleničkou, ano. No, určitě. Ale tam bude pecka právě. Tam bude ta Zlatá pecka, tam bude totiž... Já jsem chtěla, aby se ten festival zahájil opravdu něčím, co je pro mě charakteristický. A zvolila jsem si na to Carmen. Já si říkám. A bude to dirigovat úžasný dirigent Robert Indra a já tedy, kdo jiný bude dělat tu Carmen, paní Kačírková, Šrejma Kačírková, bude dělat Mikaelu, Richard Samek bude dělat Joseho, mého tedy partnera, a druhého mého partnera, protože Carmen se nemůže spokojit s jedním partnerem, bude dělat Sváďa sem v roli Escamilia, takže si myslím, že to na první ročník, na zahájení jako takové, bude prostě opravdu pecka. Takže je pan Liška. Ty tady máš další odstitel. Zavrámou se chudí s květinou. Já přišel se Stojankem. Dobrý den, já jsem Aleš Cibulka. Dobrý den. Vy jste první, kdo přišel bez skleničky. To je vidět, že jste teprve přišel. Ale s květinou. Což je krásný. Vy dva se znáte, pánové. Ale tobě sem courají různý chlapi do baráku, jako to je úžasný. Naříte to dobře, ne? Co, tak. Já teda proti tomu nic nemám. Tak si sedneme. Ano. Kde se tu berete? Kdo je tohleto? To je designer, malíř. Co jsem ještě neřekla. Ten pan Liška mi dělal úžasný logo na Zlatou pecku. Dozvěděla jsem se o něm čirou náhodou. No. A není lepšího. Není lepšího, než takhle. Pane Liško, já už jsem tady dneska sehnal novou manažerku, sehnal jsem tady kostýmní výtvarnici a vy jako výtvarník vůbec, jak jste se k tomu dostal k pecce? Mimochodem to logo je úžasný a ty vlásky takový, jak tam jsou na tom logu, to je přesně Dáša. A vy stihl jste i to oko. To oko a i ta nota jako ústo, no nádherný. Jak jste se k tomu dostal? Tak to byla taková úžasná záležitost, že mi zazvonil telefon a oslovila mě paní manažerka od paní Peckové. Ano. A já myslel nejdřív, že to je fóreček, protože do té doby jsem pracoval úplně pro pivovary a pro automobilky a pro jiné firmy. Tady to byl úplně jiný žánr, no. To bylo hezké. Kdy vy si prvně vybavíte Dagmar Peckovou? To mě zajímá. Tady už jsme měli rodáka, malá holčička, tmavá, na táboře. Sledoval jste vůbec nebo tohleto odvětví, operní tvorbu? Věděl jste, že to je něco? Já se přiznám, já si vybavím v prvním klipu televizním, kde měla úžasného černého ježka. Ano. A byl taková progresivní záležitost, která musela si zaujmout každýho. Hmm.
No to bylo tenkrát možná... takový logo, že s tím si přišla a byla si naprostý zjevení, taková jako to byl rebelka. Ten Mozart, jak si lidi chodili kupovat tu paní, co zpívá Mozarta ve vaně. Chodili, ne, opravdu, chodili si kupovat CDčka a chtěli tu paní, co zpívá Mozarta ve vaně. To bylo zjevení vůbec, když jako operní pěvkyně s Ježkem a vůbec tak jako to, jak si vystupovala. Taková rebelka mezi operními pěvci. Jak tě berou dneska? Jak vůbec vychází mezi sebou operní pěvkyně? Hele, to je krásný téma. Jak Kerry. Jo? Já si myslím, že velmi dokážu ocenit lidi, kteří něco umějí, a nemusí to být jenom operní pěvkyně. Mm-hmm. Ale strašně mě štvou operní pěvkyně dělající kariéru na první stránce Blesku. Mm. To mě může čert vzít. Mm. A jako vzhledem k tomu, že lidi nic jiného nečtou u nás, tak mají opravdu pocit, že ta paní něco umí. A to mě dokáže rozhavit do běla, protože si myslím, že zrovna tam jakýkoliv hluboký cit a o tom prostě tahle muzika je, že to tam naprosto nepatří. Hmm. Že možná se občas dokáže udělat fóreček a něco tam dát, ale jako dělat kariéru tímhle způsobem si myslím, že je velmi špatně. Takže ty mít nemusím a ani je vedle sebe nevystojím. Hele, ty jak odjedeš z toho Německa a necháš tam toho svýho Klause, tak ty já si se, vážený Klausi, umím on česky? Ne. Klaus, já. In Czechische Haus, Dáša, Habe, chlapn, hodně ale. Mit chlupen. Ale dobrý den, zdravíme další chlap v baráku. Dobrý den, ahoj. Zdravím. Pozor, vlídné přijetí, ty se budou dobře znát. Jan Jiráň, dobrý den, co vy tady? Já vám tady proklouznu, jděte vedle sebe. Já se tak nějak zůstal. Vůbec ne. Co vy dva máte společného? Vlastně vzpomínám si, že když Dáša byla hostem Sejdeme se na Cibulce, jeden z prvních hostů, kterého chtěla, jedno z prvních men, které padlo, bylo to vaše. Takže co vy dva spolu zase kujete novýho? My máme něco za lubem. No za lubem. V nose bych skoro řekl. Já jsem dostal nějakou úžasnou nemoc. Nabídku od Dáši. Připravit Carmen pro jednu zpěvačku a jednu herečku. Když jsem začal přemýšlet o tom, jak připravit tu Carmen, ty to ještě nevíš, tak no, proto jsem šel do těch, tady, že jo? Šel jsem do té historie. Ono to psalo spousta lidí. Podle toho románu, že a tak dále. A každý si tam něco moc přines. Takže já jsem šel opravdu do archivu a zjistil jsem, že když se potká zpěvačka, která zpívá spoustu letu Carmen, ano. S tou skutečnou Carmen, kterou bude Bára Hrzánová, ano. Tak se dozví, jak vlastně to s tou Carmen bylo. Ona vůbec nespívala tu Habanéru. Zpívala Besame Mucho, daleko raději, jo? Nebo Perfidio. Se budu muset naučit teda do té doby. A ten Jose vypadal, ten neměl od začátku neměl šanci, že jo? Protože on byl strašně malý, plešatý, byl takový jako nehezký. No to je každý ten v národním. Je to prostě, tady urážky. Těším se, jak vlastně to setkání té zpěvačky, která jasně. Zná tu Bizetovu Carmen, ano. Jak bude překvapená s tou skutečnou Carmen, s tou setkání s tou skutečnou Já si myslím, že budu teda. No to je geniální, já se na to tady těšit. Ještě nebylo tohleto. Nebylo. Ne, já když jsem se ptal Dáši, jak vychází... To bude světová premiéra na Zlaté Petce v Chrudimi. Krása. Já když jsem se ptal Dáši, jak vychází s ostatními operními pěvkyněmi, čili tohle je odpověď, odstranila je naprosto z původní opery. A vzala jsem si činoherky. Činoherky, který neohrozí, ale Bára Hrzánová, pozor, ta jako tě dotahuje velmi jako... Jo, ta operní ale... na tom není špatně. Pěvecky zdatná. No, pěvecky zdatná, ale ona mě dotahuje v jiných věcech, že jo, ale já se za ní na to, za to nezlobím, protože Bára Hrzánová je prostě super holka. A je škoda, že dneska neměla čas, ale vzhledem k tomu, že jsem ji minule nepustila ke slovu, tak řekla, že už nepřijde. Ano, myslím, ale že... Ale vzpomínáme na ní tady všichni a těším se strašně. Já jsem hrozně ráda, že to Honza Jiráně takhle pěkně pojednal všecko s náma a že bude světová premiéra. Jiráňovi, Kořínkovi. Právě. Mirek Kořínek už pracuje na... Jasně. Taky, na že odstraňuje ty nánosy. Ano. Který se tam za tu letitou interpretaci... Jakže dostali. Se to jmenuje to, co nespěl, že nespěl Habaneru Jalapeno, nebo co? To jsou za ty papričky, co si frkla do toho mlíka kokosovýho, prosím tě. Taky zaspívala, ale měla radši Besame Mucho. Dobře. Besame Mucho.
Je to na Báře? I solamente ves. Solamente una vez. OK, no, to... koukám, že mám co dělat. Ty mu rozumíš? Ano, něco říká a zní to hezky. Něco říká, ale hezky to zní. My se přijdeme podívat na pecku, podívej se. No, já bych vás ráda srdečně pozvala. Je. Honzo, jak se spolupracuje s Dášou? To je moje dnešní častá otázka. Už víme, perfekcionalistka, uragán, pracuje 30 hodin denně. A jak má chvilku času a není zapřežená, začne vymýšlet. Tak si pozve chlapy do baráku. Sotva má Klauze v Německu, už to tady žije. Pracuje se dobře, protože Záša je profesionál a zároveň má velký smysl pro humor. Má ráda lidi. Takže to je vlastně podhoubí k úžasné spolupráci. To se tak hezky dělá. Slyším si, jak jsem zmlkl. Není tam ten stres. Přitom se pracuje profesionálně. To je pěkný. Teď jsem na to přišel, jak tě umlčet. Začít tě chválit. Mm-hmm. To je jediná chvíle, kdy zmlkneš, posloucháš to. To se tak hezky poslouchá. Já jsem přišel pro jednu důležitou věc, samozřejmě navštívit, popovídat, ale já jsem to říkal v úvodu našim televizním divákům. Ty jsi mezzosopranistka. Já neumím noty, moc se v tom jako neorientuju, nevím, co to je. Mě by zajímalo, co teda jsem já. Jako jestli jsi tenor nebo mezotenor. Co ještě? Nebo Mezopotámy. Podívej, mezotenor se mi nelíbil, ale jako hlasově, víš, jako jsou tenoři, jsou ty chlapy jako baritonisti, tohleto, já nevím, co. No a kam si troufáš? Kam? Kam si troufáš? Zaspívat. Který to? Ke komu domu? Ke komukoliv, nebo jak zaspívat? No ke komu, no jak zaspívat? Jak se to pozná? Jdeš k pianu. Tak počkej. Tak se předveď, chlapče. Ne, počkej, já jsem si dělal legraci. Ne. Promiň, můžu dát někam tu sošku toho Krause, mě se před ním jako špatně zpívá, mě to rozrušuje. A počkej, tak ovšem, to bude trapas na závěr dnešního dílu. Udělalo se ti špatně? Ne, neudělalo, zpívej! To už vypadá tenorově tohle. A nemůžeš to vzít v oktávu níž? Co nemůžu? Já to zase nemůžu. Já neumím noty, řekni mi, co mám udělat, já to udělám. Já řeknu Martině. Martině Strakovi řeknu, že jsem něco objevila. Tak o to oktávu vejš, to znělo ale dobře. Teď mluv. Ty vole, ty jsi soprán. Ty sice neumíš noty a vůbec se v tom neumíš orientovat, ale hlas máš. Já bych ukončil dnešní díl, můžu dál. Končím svoji kariéru moderátora. Přesně. To ať si dělají Marešové a Boučkové. Přesně. Protože já jdu do opery. Se v tom na rozdíl od nich vyznáš. To zase nevyznám, ale... To vyznáš. Já řeknu, Pecková mi řekla, hlas máš. Hlas máš. Já jí dám soprán, prej, soprán, tak jsem jí ukradl stromeček. Milí diváci, to je z dnešního dílu pořadu Můžu dál opravdu všechno. No ale nezapomeňte, za týden jsme tady zase a to jsme si pro vás, Ivanko, co vy tady děláte? Vy jste se opravdu moc nedostala ke slovu, že? No tak s tou Dášou je to složitý. Je tak, víte co? Dáša je vevnitř, tak teď můžeme říct cokoliv. Povídejte, co chcete, máte na to dostatek času. Budete dělat přehlídku. Tak pozvíte televizní diváky na svoji modní přehlídku. No, s Dášou, kdy to bude, kde to bude? V listopadu, 21. listopadu, ještě se místo upřesňuje. A bude tam Dáša Pecková, ano. Bára Basiková, Ilona Svoborová a několik mých modelů. Děkujeme za pozvání. Tak to vidíte, že jste se dostala ke stromu. Chcete stromeček? To je ke stromu, ke slovu. Nechcete stromeček. Nechcete stromeček. Tak za to, že jste moc nepovídala, my si tady teď spolu budeme povídat. Vy se mějte hezky a za týden při sledování pořadu Můžu dál se opět těšíme na viděnou.